Ahoj, mám tu na ukázku helmičky od K2, je to model nazvaný VO2, buď takhle v bílém nebo v černém provedení. Obě helmy jinak jsou úplně stejný, je jenom opravdu rozdíl v té barvičce. Je to takový ten typ jakoby cyklistický helmy, to znamená hodně odvětraný, lehoučký model, dělaný InMold technologií. Oproti těm bruslařským kokoskám, který mimochodem mají úplně stejnou normu cyklistickou, není žádná norma speciální na brusle, všechno to má cyklistickou normu, tak oproti těm kokoskám, tak jsou trošku jakoby míň odolný. Ty kokosky, tím jak mají míň větracích otvorů, je tam víc materiálu, jsou těžší, ale zároveň víc vydrží, když s ní někde fláknete. Jo, na bezpečnost by to mělo být stejný, ale s touhle helmou, když sebou praštíte nějak víc, tak obvykle v ní vznikne nějaká prasklina, musíte ji vyměnit. Bonusem ale je prostě opravdu malá hmotnost té helmy a velký větrací otvory, takže na nějaký letní bruslení a fitness bruslení nebo sportovní bruslení tak je určitě vhodnější. Helmička je klasicky stahovatelná tady tím kolečkem, to znamená, je vždycky na nějaký rozsah velikostí. Těch velikostí se dělá víc, jsou dvě velikosti, malá, velká. Já teď přesně nevím ty centimetry, odkud pokud to máme napsané pak v popisku přímo u toho zboží, ale zkrátka, když si změříte obvod hlavy, zjistíte, do které té velikosti se vejdete rozsahem, do malý nebo do velký, a podle toho můžete tu helmu vybrat. Záleží samozřejmě ještě na tvaru hlavy, tvaru helmy, ale to nezjistíte nikdy úplně na 100%, než si tu helmu vyzkoušíte přímo na hlavu. Každopádně helma má pak ještě takhle ten pásek, mívají to všechny helmy, zase neberte to, ta helma by měla dobře sedět na hlavě už jenom tím, jaký je zvolený tvar. A potom tím stažením toho kolečka vlastně na ten zátylek. Tady ten pásek už tam slouží spíš kvůli tomu, aby když se ho praštíte, aby se ta helma nestáhla z hlavy, není to, že byste ho měli mít extra utažený pod bradou. Pak by vás to škrtilo, jak tou hlavou hejbete, tak vlastně tady pod bradou jakoby se ten jakoby obvod k té helmě trošku mění a v jednu dobu by vás to škrtilo, v jednu byste to měli volný, takže spíš to zavázat tak akorát na pohodu a brát to, že ta helma opravdu má sednout po utažení toho vlastně toho pásku, respektive toho kolečka na, tady vzadu na zátylku a už tak to má sednout dobře na hlavě, nemělo by to padat z hlavy. Klasicky je tam teda štítek, ten jde předpokládám sundat, ale asi není proč, ono to je dobře odcloní jakoby sluníčko, že vám nesvítí do očí. Plus, když byste ji používali třeba i na kolo, což není určitě problém u téhle helmy, tak třeba nějaký jízdě v lese, tak to může odslonit nějaké větvičky a podobně. Takže model VO2 od K2 na sezónu 2017, bílý a černý provedení, poměrně povedená lehoučká helma, na to, že je od K2, tak je za docela slušný peníze.